Ahoj všichni, moje jméno je Vív, jsem travelblogerka, cestuju a svoje cesty sdílím pod heslem Míň věcí, víc zážitků. Dneska bych vám ráda ukázala místa, kam můžete vyrazit s rodinou na aktivní dovolenou a pořádně si tak užít jižní Čechy. Začneme pěkně pomalu tím nejzákladnějším – chůzí. Pořádnou procházku si můžete užít ať už sami nebo s rodinou či přáteli, vydáte-li se na stezku Lužnice Toulavou. Historicky první česká pěší turistická trasa, která obdržela prestižní evropskou certifikaci, začíná v rekreačním městečku Planá nad Lužnicí a pokračuje dál skrze historická města Tábor a Bechyně až do Týna nad Vltavou. Jako správný poutník nevynechejte určitě návštěvu poutního kostela Klokoty. Tohle místo má neskutečnou atmosféru. Stejně tak ale samotná stezka podél Lužnice, kde budete míjet staré mlýny, procházet skalním tunelem, kráčet po posledním dochovaném empírovém řetězovém mostě v Česku, no a víc už vám prozrazovat nebudu, ať se máte na co těšit. Šumavsko. Tak tam se můžete nejen procházet a kochat přírodou, ale vyrazit třeba na kole a objevovat tuto oblast křížem krážem. Pro milovníky dobrého jídla mám skvělou zprávu. Můžete to spojit. Destinační oblast Šumavsko vytvořila dvě gastrostezky, které spojí aktivní část s odměnou ve formě dobrého jídla. Začít můžete v Prachaticích, a to konkrétně v pivovaru Prachatice, kde si můžete užít ochutnávku piv. Pak samozřejmě odpočinek, hlavu můžete složit v Bed & Bike Prachatice, kde si mimo jiné můžete vypůjčit i kola a hurá za dobrodružství. Oblast Prácheňsko nabízí mnohé. Bavíme-li se o aktivním odpočinku, doporučuji aktivity dvě. První z nich je sjezd řeky na kánoji. Vyrazit můžete z Katovic a pokračovat po proudu řeky Otavy třeba do Strakonic. Milovníci koní si přijdou na své ve Štěticích, kde se nachází stáje. Máte možnost si domluvit projížďku na koni s doprovodem nebo bez. Záleží, jak vám to v sedle jde. No a držíte-li se raději při zemi, vydejte se na hrad Helfenburg. Procházka k němu je příjemná a výhledy stojí za to. Lipno. Tak tam máte možností nespočet. Ať už trávit čas na vodě, v loděnici Lipno si můžete vypůjčit člun dle libosti, nebo na souši. Kola, koloběžky, chůze, ostatně vyšlápnout si to můžete až mezi koruny stromů. A dolů pak si hezky po zadku. Pokud to pro vás nebude dost, stavte se ještě na Bobovou dráhu. Tam se vyřádí jak malí, tak velcí. Na závěr mohu pro aktivně strávenou dovolenou vřele doporučit stezku Vltavy. Ta začíná v Českých Budějovicích, jde přes Hlubokou nad Vltavou, Purkarec, Týne nad Vltavou a končí v Kolodějích nad Lužnicí, kde se nachází krásný zámek Mitrovic. Užít si zde můžete čas na kole, vodě nebo ve sportovním areálu Hluboké nad Vltavou, kde o aktivity není nouze. To bylo pro dnešek všechno, moc vám děkuju za zhlédnutí, pokud se vám video líbilo, budeme rádi za palec nahoru, užívejte jižní Čechy a vidíme se třeba příště u dalšího videa.